Nadcházející sezóně číslo 44 David Hruška. David Hruška. David Hruška. David Hruška. Sám exceloval v zápase číslo 5 v Mladé Boleslavi společně s Milanem Řehořem, protože tenhle ten borec dal čistý hat-trick a Chomutov vyhrál 3-0. David Hruška. Benjamínek nejenom chomutovské obrany, ale celého chomutovského týmu. Človíček, který s Piráty vybojoval titul v extralize, v Nojen extralize juniorů a vybojoval taky postup do extraligy dospělých. Číslo 74. Tomáš! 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 Je tady mezi náma. Přivítej toho potleskem. Tomáš Marty! Další hokejista, další obránce, ale toho dneska bohužel neuvidíme, přesto ho vyvoláme. S číslem 21 hra za Piráty, Petr! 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 Taky pro něj potlesk. Dneska bohužel není. Ale kdo tady je?